badder than. Anyway, we see them, we are bang. Fire, you guide me through the cold. A path that's paved in gold. I'm getting a new vibration. Can you feel? Toleranci, vzájemnou důvěru, ochotu pomáhat si a zejména snažit se o pochopení a nalezení kompromisu mezi vašimi osobními světy. Těmito vlastnostmi pak samozřejmě napomáháte vychovávat další generace, jejíž příchod na svět je také úlohou manželství. Ptám se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou, Michailou Francovou. Ano. Panem Jiřím Krulem. Ano. Děkuji i vám. Desire, I wanna take you right there.